No. Tam není. Dani. Daniel. Nemá čas, on kouká, kde je. Tak. Natočíme toho člověka, jak se tady koupe. Můžu si jít do toho zrcadla. Ne, to nepouště. To vlastně neví. Dani. Ale. Podívej se do kamery. Jak je pro vodu. Vytapený. Kluk. To se nelíbí. Dani. A kde? Potopu máme. Potopu, počkej, tady je plno vody. Tak ho podej, já to podržím. No, podívej se. Dopadous, pozor. Dopadous. Ty neuklouzne, máme by se mu No přesně. Jdi. Už je studený, už je nelejte.